Je vůbec možné, aby sněžilo v létě? Zní to šíleně, že jo? Ale v tomhle městečku to byla realita. Městečko se jmenovalo Ledenice. Ironie? Možná. Bylo horko, lidi chodili v kraťasech a najednou z nebe začaly padat vločky. Ale ne ledové, spíš takové zvláštní. Mezi obyvateli byl kluk jménem Rostislav. Byl zvědavý typ. Všichni se radovali, dělali si fotky, ale jemu to přišlo divné. Vždyť slunce pořád svítilo a sníh se netál. Tak vzal jednu vločku do ruky a zjistil, že to není sníh. Byl to cukr. Doslova sladký cukr. Lidi začali říkat, že je to zázrak, ale Rostislav tušil, že něco nehraje. V noci se vydal na náměstí a uviděl kamery, reflektory a štáb. Všechno bylo jen filmové natáčení. Z města udělali kulisu do reklamy a nikomu nic neřekli. Obyvatelé byli jen herci, aniž by o tom věděli. A ten sníh, to byl cukr, který měli použít pro efekt. Rostislav to celé odhalil a díky němu se pravda dostala ven. Ale největší šok byl, že film, který tam točili, měl název Sníh v létě. Chtěl bys taky žít v městě, kde padá sníh v létě? Dej odběr, ať víš, co se stalo v dalším městě.